Čau to lidi, tady je Michal, vítám vás u tohoto historicky prvního dílu mojí nové Survivor série a je to série na modované verzi Minecraftu, tady vidíte, že mám nějakých 12 modů a no, jsem teda na verzi 1.7.10, vytvořil jsem si vlastní modpack, odkaz na ten modpack budete mít v popisku každého videa tady té série, takže se ho můžete stáhnout, podívat se a jenom tak, když to rychlostně prolítnu, tak tady mám Battle Towers, Damage Indicators, Enchanting, tady Realistic Terrain Generation, Ruins, Recapitator a Twilight Forest, spousta těch modů, vlastně až tady na té Realistic Terrain Generation jsou z... Jak to takhle jmenuje? Jo, z Hexitu. Tak jo, či já si pouštím stopky, dneska máme úterý 8. srpna, teďka je 9:15 dopoledne, 9:13, tak stopky běží a já se zase můžu dělat vytvořenou věci, takže Survival, pojmenujeme si ho. Já se ještě na něco mrknu, když jsem to nahrává v pohodě. První série modovaného MC. Mod options, takže mám už připravený jeden seed, ale nějak zvlášť jsem ho neskoumal, takže nevím, co přesně tam všechno je, vím akorát, že spawn je na planinách a to je všechno. Tak to je ten seed, bude to mít i v popisku videa a teďka, jak to tam fungoval ten mod, ten Realistic Terrain Generation, tak musíte takhle předsvakat, až tady budete mi napsáno World Type Realistic, což je zároveň i za takový vlastně, nevím jak to říct, prostě sakra, na tím to vypadlo. Jo, ujištění, že ten mod je nainstalovaný správně. Jinak byste to tam neměli tak, takže myslím, že si to můžeme takhle nechat a můžu dát create new world, tak pojď na to. Tak si to asi bude chvilku malinko lagovat, než se to načte, protože možná později ty dungeony načítají i sami od sebe. Že vlastně už máte vytvořený svět a pak se na to najednou začne generovat dungeon, takže když jsme to včera testovali, jestli to všechno funguje, ten modpack, tak se občas toho, že mi hra úplně zamrzla třeba na 30 sekund. Snad se to dneska tolik dít nebude. Tak jo, tohle z toho realistiku, ty stromy. Já tomu budu říkat RTP, zkrátka. Aha. Jo, to se nám pomalečku načítá. OK, snad to teďka jakž takž máme. A... no, ty jo. Musím chvilku počkat, to zamrzlo teda úplně. No to bude v pohodě. Doufám, že jo, jako. Musím chvilku počkat, že stále asi někde pořádně načítat, jo. Tak co to je? Tak já tamhle už se načítá první ta věž a co tohle to je zase? No tak se načtí už. Jo. Takhle zkusit obě, tak jo, už to už to jede trošku líp. Víš, ty tady těch dungeonů zase bude. No ty jo. Moment, děkuji, já musím udělat krátký střih, než se to trošku načte. No tak vypadá, že už se to možná trošku spravilo. Jo, už tady v pohodě, či asi nakácím nějaký stromy. Tak budou to klasický začátky a... no, mám se tady z začátku za ty trošku lagy, ale... dobrý, já jsem se tady, že bude noc, že jsem tady čekal dlouho, že už bude noc. Jinak... první díl, tak budu hrát na Peaceful. Budu hrát na Peaceful, aby jsme to v začátku nějak měli. Tamhle vidíte, že když takhle, tak... a vidíte, že mi tři listy, čili to znamená, že tam generoval právě ten dungeon, proto byly ty lagy. OK. Takže tam se klidně potom můžeme zajít zkusit podívat a uvidíme, co tam bude. No. No,
vlastně to dělá, že se nejdřív vytvoří krajina, že potom si to najednou řekne, hele, já bych do té krajiny mohl dát nějaký dungeon. Tak se začne načítat dungeon, že pak tam jsou třeba stromy, takže to musí zničit ty stromy, musí to zničit třeba část terénu. No, a proto se to takhle seká. Takže já se tady popracuju. No, jak teď vidíte, že to je už úprava, že v klasický Minecraftu byste takovýhle kopec našli, to je právě ten Realistic Terrain Generation. To je právě díky němu, takže já se vezmu kompáč a budu se natěžit nějaký šutry. Je to tady někde nějaký šutry, tam je řeka, ale šutry, výborně, a uhlí. Hodně uhlí. OK. Na naši kejvku, tady je železo, čili tam si potom klidně zajdem, ale když si chci tady někde pobíž natěžit ty šutry. Výborně, jak jsme našli rovnou aj kejvku, to se hodí. Ale další uhlí. Uhlí tady bude, koukám asi dost, to se hodí. Asi tady potom skácím jeden z těch větších stromů, aby jsme měli dostat třeba na tu, na ten průzkum té jeskyně, dáme to, koukám dole, pokračuje, no ty jo. To tady vypadá, tady bude celkem dost těch jeskyní, čili dost materiálu zároveň, no. Takže bychom se dneska už získali první věci, aby jsme příštím díle třeba mohli zajít do nějak, třeba tam do té věže, co je tam tím směrem. To jsme viděli. Natěžíme, dokud nám ten krumpáč nepraskne. A pak si půjdeme nahoru udělat nějaký kamenný věci. Takže tady si udělám takhle schůdky, abych měl. Přesně takhle. Tady jdeme těžit. Ještě by vlastně ta díra, co? Ano, by tady už není díra, že tady to můžu v klidu stěžit. Říká, dokud nám ten krumpáč nepraskne, kolik tam ještě 20, takže ještě 20 šutrů natěžíme. Vlastně 21, protože tam se počítá i ta nula. Pak si uděláme kamenný nástroje a vyrazíme dolů do té jeskyně. Já tady to budou klasické začátky, tak nebojte se, nekonečná série nekončí, ta stále pokračuje, proto se jmenuje nekonečná, jenom tady to bude prostě taková okrajová série, že prostě jsem si chtěl začít modovaný Minecraft, to už jsem chtěl začít hodně dlouho, ale nikdy jsem si k tomu nenašel pořádně možnost, tak budeme, tak jsem s tím začal teda až dneska, no. Tak, tam je ten krafťák, tam je řeka, jak vidíte, že vypadá trošku jinak než v klasickém Minecraftu. Tam jsou líně. Takže já si určitě udělám krumpáč, aby jsme se mohli vytěžit to uhlí, železo. A já si udělám dva krumpáče rovnou. Ještě další dva, tak. Ať nám to chvilku vydrží, potom... Takže tu máme jednu lopatu, sekeru, sekera, lopata a meč ještě si uděláme. Tak je OK, takže vezmeme si krafťák a skácíme jeden tady z těch větších stromů, takže který sundáme. Jinak ty stromy, když je potom zasadím sapeng, tak vyrostou zase takovýhle, takže se nemusíte bát, že by tady to bylo nějaký jednorazový a pak mě rostou takový ty klasický, to ne. Vyrostou zase ty velký, tady ty. No a tam je asi nějaký zádu ten dungeon, ty, já se to načítal, jsem udělal si chybu, že jsem šel sem. Dovolíš mě se otočit vůbec? Ty, co tam je za dungeon, ty krása, budu muset jít za kamerou, se tam pořádně načíst. Dá, co to je? Mám dvě FPSka. Já jsem našel na druhou stranu. Když bůh věc by tam taky nějaký nebyl. Tak mám tady ten trik kapitátora, že nám skačí skopnout jenom ten spodek a spadne celý strom. Snad. Pokud se k tomu spodku vůbec dostanu. No, jdeme kopat. Tak jo.
Ježišmarja, já jsem si možná mohl jsem dát do toho modpacku i minimapu, abych věděl, co tam teda načítá, kde. To je fakt docela nepřístojný. Ta vika to je docela v pohodě, sakra, co to je? Proč ten dungeon musí být hnedka takhle u spawnu, proč nemůže být někde dál? No nic, říkám, tady to nějak skopnu a uvidím, říkám, jedině dneska musíte bohužel ulovit ty lagy, ale... Bohužel. Do příště to snad bude trošku lepší, asi dnes se trošku objevím a budu vědět, co tam je. Tak jo. Tak pojď, skopni to už. Hele, víš, už vypadá, že to trošku spravilo, takže... Bychom možná už to mohlo být docela v pohodě, ne? Co? Tak pojď, skopni to. Ty už já jsem si mohl podívat. Ne! To se děláte srandu. Proč? Skurvená tráva. A já jsem se nepohnul vůbec, tak proč to skopl tu trávu? No, tak může od začátku, no hlavně, že už to skoro bylo. Jaj! Tak pojď, skopneme to tady ještě jednou. Ta už do té jeskyně nemáme, natřičíme 11 minut a ještě jsme se nikam nedostali. Jas, už to bude, pojď, rupni. Já jsem se mohl dát ten jiný trik kapitátor, který by to skopnul jako jeden blok a pak by to akorát obralo ty sekryty, tak to jako kdybych to kopal celý strom. No a prosím, sekirka je skoro pryč. Takhle to mě jedno, dřevo máme a to je důležitý. Víš, tak toho je. Bože. Já se nikam nedostanu takhle. Já mám snímky z toho, já to mám fotky. No, to je radio nezvyk, jak to jde rychle to dřevo. Tak. Tam vypadá, že nic není směrem do toho lesa. Tady si ještě vezmu to jabko. A už to vypadá, že se možná malinko spravilo. Máme 50 FPS, a teďka kde byla ta kejvka, já chci zajít do té kejvky. Jestli ji teda ještě najdu. Kde je? Tady byla kejvka. Kde je? Tady byla velká kejvka, tyjo, s spoustou surek. Kde je? Počkej, tady jsme měli ten krafták, čili že by... Jo, tady je. Dobré, já jsem se to spletl. Tak, natěžíme si nějaký uhlí, ať tu uděláme už torče. Jo, máme, mě to spadne dolů, pěkný. To máme zase radost. Tak. OK, takže děláme si nějaký torče už. 12 to není moc, či já si ještě udělám. Já si klidně takhle z tohohle všeho udělám tyčky. 64, aha. Čili to ještě musíme trošku uhlí natěžit. No co, já už jsem udělal torče. Torče už mám, takže ty už se můžu v klidu položit. OK, takže budeme se podívat sem, tady to končí, ano, paráda. Tady to končí, takže teď se budeme podívat na druhou stranu. Krumpáčů mám dost, tady se nemusím bát, že někdož najít šutry se tady kdykoliv můžu natěžit. No i tady už je první železo, takže... Už v podstatě potom budu moci dělat železný krumpáč, až dojdám tady ty kamení. Tak se okolik tady toho železa bude. Jenom jedno. Ach jo. Nej, tak to jdeme sem. Tady to plně obejdu jenom. A dostanu se tam, jak jsme byli předtím. Říkám, ty lagy mě tam štvaly na tom začátku, protože ty jo.
proč ten dungeon nemohl být někde dál, proč to musí hnedka na začátku takhle prostě lagovat, že něco málo nespadlo ta hra. Nechápu. Ale jo, snad dobrý už teďka. Snad už teďka bude dobrý. Tak. Koukám nahoře tma, kolik máme uhlí? 32, no. Pohled, uděláme aspoň nějaký torče zatím. Dva staky. Tyčky si nechám, ty pak ještě použiju určitě, tady je další. Ale říkám, tam nahoře jsme byli, to jsem čekal, že to jako říkám propojí. Když je těch netopejruje. Tak. Ale výborně, tady to končí. To je dobrý, takže potom budeme moci jít nahoru, protože tady ten spolek už tam máme prozkoumaný. Potom budeme moci tam do těch horních pater. Tak jsme vlastně na začátku těžili ten shooter, a pokud jsme se tam mrknul, tak tam bylo toho železa hodně. Že tady taky koukám jedno. No. Vidíme, jak to bude. Tak, výborně. Tam máme další. O železo nebudeme mít, no, budeme si moc udělat první brnění a snad už i potom. Že má ten netopír tady irituje. A budeme si moc potom třeba příští dělat právě tu už tam do té věže, co tam hnedka byla na tom začátku. A to má všechno ještě svůj čas, taky si nejdřív budeme muset sehnat nějaký jídlo. Čili dungeon bylo až... Nejdřív to uděláme nějaký zázemí, pak budeme chodit do dungeonu. Zázemí myslím nějaký stálý přísun jídla, že pravděpodobně ze začátku nějakou wheat farmu. Později potom uděláme třeba nějakou farmu na maso. Okay, čili tohle bychom měli, teď vezmeme tady to uhlíce, tady. Říkám, to jsou prostě klasický začátky, takže že to moc nemusí, tak tady to na to ani nekoukejte. Mě nic zvláštního se tady dneska dít nebude, až později bude nějaká akce. To se můžete těšit, teď akce bude víc než dost. A zatím ne. Zatím to nebude moc rozdílnější oproti klasickým MCčku. Tak, tady vezmu tohle železo. Ale krumpáč skoro pryč, první. Tak OK, čili to jsme měli, tady je další. Já ten netopír se začnu zabíjet, ty jsi měl ještě jednou letí před ten krumpáč. Tak viděli jsme, že venku byla noc, čili teďka nikam nahoru spěchat moc nemusíme. Pojď, už to bude. Jo, dobrý, to jsme měli. Tak, jeden krumpáč pryč, akorát to vyšlo na to železo, čili já si přezbroju na druhej. Já tady toho železa je. Tak. Já ty netopejči tady, ty vole. Jsou hodně otravní. Jo, přesně to jsem čekal, takže já si se jenom takhle hodíme mostek a jdeme vykopat ten zbytek. Beru všechno, protože všechno se teďka od začátku hodí, dáme koukám na hoře další železo, že by to bylo součástí toho módu, víš. Já přijde tady toho nějak moc, ty jo, skoro na každém korku něco je. Že to bylo taky součástí toho RTGčka, že si toho generovalo víc texturek. Tak tím líp, potom na diamanty a to. Když diamanty asi budeme hlavně získávat z těch dungeonů, ale občas si zatěžit taky můžeme jít, že jo. To nebrání ničemu. Čili tady to dokopu, kolik máme uhlí? Ale už máme přes tak uhlí další, čili já si jenom tady ještě spotřebuji těch 32. Já, výborně. Právě tady to trošku prohodíme, aby jsme tady spotřebovali těch 51. Tak, čili toček už máme dost. Takže o to už nouzi nemáme. O točky.
Dřevo nám taky vystačí, to máme taky víc než dost teďka. Tak já vám teďka začínám pomáčku přemýšlet, kde se potom zabydlím. Tady to nechám, aby to spadlo a tady si vezmu to železo, tak železo má. A máme další uhlí, koukám. Máme nahoře další, ale proto už nejdu. Už je moc vysoko. Mají cuchýho, teďka budeme mít dost. Takže o to, co říkám, už fakt nouze nebude. Tak je paráda tohle. Děláme si malý sloup. A jsme si vzali ten zbytek, když už teda jsme to začali, tak ať to dovytěžíme tady to ložisko. Tak, čili tohle, tohle, to železo si samozřejmě vezmu, to tady nechávat nebudu. To bude brnění potom a nástroje, takže železo se mi hodí. Jo. Už máme 10. level. Pak říkám, zajdeme ještě dneska ke konci dílu do té věže. A zkusíme to nabilutovat, aby toho vždycky už mohlo být třeba nějaký to vypečený železo. Nějaký diamanty třeba by tam už i mohly být. Tak se vůbec nezobil. Tak co, kde pak je tam až? Krát, že to železo je takhle po jednom, to se mi moc nelíbí. Já nevím, kolik máme teďka železa, když vytěžím tady to, tak ho máme celkem 30, no to není moc, to není ani na brnění. Tam máme spodně ještě nějakou tmu, že tam se zajdeme určitě mrknout, ale tady jsme byli na začátku, ne? Jasně, tam je začátek. Třeba se tady na takhle vyskáču a vytěžím je to takhle ze zhora, ať nemusím furt čumět nahoru. Pojď. Já dáme vstup. To je dobrý, takže ještě potom zajdeme do té druhé části. Říká, chci toho mít co nejvíc. Ať jsme ať jsme potom na ty dungeony vybavený, připravený. No, abych tam potom vešel, aby o 5 minut byl mrtvý, to bych fakt nechtěl. Ale si chci jít připravený, tak. To znamená jídlo, nástroje, brnění. A pak teprve můžeme přemýšlet o nějakých dungeonech. Jo, tady je tohleto. Hodně uhlí tady je. Uhlí se koukám generuje dost, ale železa moc ne. Nějaký zvuk divnej. Miliarda netopejů. Výborně, tady to končí, takže tady to máme prosvícený tuhle tu chodbu. Pak ještě zajdeme tam do té druhý. Co tam byla hnedka na začátku, jak se tam vytvilo a vylezeme ven. No, uvidíme, jak tam bude ještě velký. A koukám, že mám zase nějaký dropy. Mě za chvilku spadlo na 19 FPS. Což se mi moc nelíbí. No tak zajímalo. No, ale jo, dobře. Jo. A to máme další krumpáč, takže už před projevu na poslední, už jsme tady zničili dva kameny krumpáče. A to mě nevadí. Přece jenom o kámen tady nouze není. Tak jo, čili tohle bychom měli teďka tady. No tak říkám, doufám, že nám tady ta série bude líbit. Přece jenom včera jsem ty módy skládal dohromady, aby to mělo nějaký trošku řád, tak jsem to skládal dohromady asi 3 hodiny. Já jsem našel ty, který jsem chtěl. Tak doufám, že se vám to tady bude líbit, to je bylo zbytečný, ta série. A jestli třeba někdo ten můj modpack zahrajete, říkám, odkaz budete ke stažení v každém, v popisku každého videa tady z té série, takže máte k nadpisu vlastně té série, toho seznamu videí, tam je odkaz, takže říkám, doufám, že se ho někdo z vás stáhne.
Přece je to vlastně můj první vytvořený modpack, nikdy předtím jsem žádný modpack nevytvářel. Tohle je první. A myslím si, že se mi celkem povede, že přece jenom ty mody jsem nebyl dobrý tady na to. Tak jo. Jo, a je to rozcestí. Tady to nepropadlo, propadlo to jdou, samozřejmě, já jsem si to myslel. Tak pojď. Těžíme ještě tohleto, kolik už toho máme, uhlí už máme přes dva staky, skoro tři už, takže uhlí teďka chvilku brát nebudu muset, samozřejmě co najdu v těch dražných, tak budu brát, ale těžit už teďka nějakou chvíli chodit uhlit nebudu muset, že to teďka budeme mít dost z prvního dílu hnedka, že je takový úsměvný, ale je to tak. Tak, čili tady jsme měli tohle, ale to vezmu potom cestou zpátky, tady je ještě, že tady toho je. A jsme tady začíná hrát nějaká oba, když tak zesíl. Hnedka zjistíme. Jo, začíná hrát. Poslouchejte. Za chvilku bude hlasitější, tady tady taková, co má ten tichý náběh, ale pak se rozběhne. To možná potom budu muset ještě možná trošku jí zeslabit. Najmu uvidíme, jak to bude. Jej. Dobrý štěrk. Tak nás jsme viděli, že už nic nebylo nad tím. Jo, a tady to nikam nevede, OK. Já tady vezmu akorát ještě to leto uhlí a dokonce tady bylo jenom jedno, že se vrátíme. Tady vykupu ještě ty lety a no, půjdeme asi tam na, do té věže, to tam bylo. Vylupujeme to. A uvidíme, co všechno tam bude. Mám pocit, že nebyla moc vysoká, ale že by to spíš byla ta, co vede dolů, do podzemí, jakoby. Zlobil by jsem se. Čili tady to máme vytěžený, tady myslím bylo ještě někde jedno, jo tady. Čili to vezmu tež a říkám, budeme moc jít. Vypadá to, že možná dokonce venku až svítá, ne? Ne, už tam koukám dokonce přímo den. Tak ale jsme hlavně nevlezli ven, ale začínala zrovna zase noc. OK, a mě došel kompáč. Takže, uhlí už teda brát nemusím, to máme dost. Takže jsem tady zase odkopal ty schůdky, co jsem tady měl, pěkný. A spadl jsem až úplně dolů. Nic takhle, hop. Tak, ještě já si sem. Asi jsem hodin krafťák, udělám si pec a vypálím si železo. A uděláme si už železní kumpáče. Máme 48 železa, takže... Hop. Hop. A mezi tím se upadá do té věže. Jo, ta plně povede dolů, do hloubky. Tam nekoukám druhá věž. Tady se potom dalo spustit vodopád, co? Tady takhle potom, aby takhle dolů do té řeky. Jde, to je přesně to, o čem jsem mluvil takhle. Vidíte, to není klasická řeka. Jako už jsme zvyklí z klasických Minecraftů. Ano, koukám nějaký divný strom. No, tak se potom půjdeme samozřejmě podat. Dáme další věž, to teď bychom taky dneska mohli zajít. A nejdřív jak si vypálíme ty věci. Tak co, už to byl aspoň na první krupáč?
Počka, ještě jeden vlastně, tak. A pojďme se pár do té první věže, hop. Hop. Ještě jeden si můžeme udělat teoreticky, ale výborně můžeme, akorát. Zbytek tady necháme pálit. Víme zhruba, kde to je. Já ten zbytek tady nechám a už se tam mrknou. Uvidíme, co nás tam všechno čeká. Za nástrahy. Ok, já tady bychom potom spustil vodopád, až budu mít keyboard s vodou. Tak, tady je vstup. Jo. Ne, nevede to dolů, ne? Třeba nevím. To, čemu můžu vzít, ani to ovšem nepotřebuji, tak co? Hele, vede to dolů, takže... A nic tu není, že to je jedno. Takže jdeme nahoru. A pořádně to vylupujeme. Uhlí peru. To jsme říkali, že to takhle budu nacházet, takže nech tak budu brát. Ale ze zkušenosti se nevím, že v podstatě potom už nemusím chodit ani těžit. Že v těch dungeonech toho se vždycky najde dost. A tohle můžu vzít, to je jídlo. Jabka klidně taky. Takže můžu říct, že jsem lama, že jsem tady na písku, ale jak tady hodně rychle umřel. Bez věcí. Nic. A jsme nahoře. Takže co máme na hodní truhle? No, prosím. To je hnedka lepší. Ale to asi nepřežiju, vyskočím, co? Máme se, koukám něco vzadu, to možná bude další věž, ale... Víte? Tady vidíte, jak to je jináčí ta generace toho světa. Tady toho takového rizika byste v klasický nenašli a přesně to, co jsem myslel. Jak mě vezu ven ze skyní, že bude další noc. No, to je mi jedno. Se zajdu práci, si už jsou přepálený ty věci. Hlavně bacha na ty díry, já nikam nezaučím zase. Tak co, už jsme dole? Ještě ne, ještě opatro níž, ale tady už by to teoreticky mohlo vyskočit, ne? Ale jak jsou ty hory, tak to není tak vysoko. Ano, není to tak vysoko, že... Hop, ať jsme co nejmenší, tak jenom jedno sedíčko se hodí. Hodili by se mi ovce. Chtěl bych ovce. Jsou tu někde ovce? Jsou krátce pice, prasata. Ovce bych našel, by se možná běžel do planiny, co? No, ok, to tady necháme ještě pálit. Já se upojil po nějakých ovcí, že bych si už udělal první postel. Tak co, budou tu nějaký, tady jsou prasata všude. Je něco divného. Co, přeskočíme to? Nepřeskočíme, ale moc nechybělo. Tak, já jdem spát, máme do té věže. Vzádu. Nedropuje FPSK? Ne. Dělej to. Na začátku to stačilo. Dřevo se hodí, tohle se hodí do začátku, na enchant potom, ať máme ještě lepší vybavení, já jsem potom nesmrtelný. Tak. Říkáte, ten loot není nějaký lepší. Tak. Počka, nebyla tam náhodou vlna? Byla, takže si můžeme potom udělat už postel, paráda. Ta se vždycky hodí, tak. Tam se ukám, načetla vzadu nějaká další hora, ukáž. No, čekat, takový hory nenajdete. Jídlo, jídlo. A máme za chvilku plný inventář, koukám. Tak. A už máme 30. level, takže už máme na nějaký pořádný enchant. A už jsme pomaličku po mě nahoře, ne? Ještě ne. Tak. Ale počkáme, máme další zdroj jídla. Líbí se mi, jak je to už osvícený, že to nemusím osvětlovat já.
Nic. Ty jo, teď se mám zaučil do ty díry. Teď mi je docela hrko. A pojď, poslední. Berem je, já se potom udělám železný rovnou. Brnění. Tak a jsme nahoře. To si děláte srandu, to je všechno. Žádný železo, za to nic. A tady je ta řeka. Máme to vypadá dokonce na Megataigu. Tady je hora. To jsou nějaký větší stromy ještě dokonce. Nic čo já. Proč nemám kýbl s vodou? Proč nemám kýbl s vodou? Já to nechci zase celý svět za až dolů. No nic. Jdem dolů teda. Nemáme na výběr. Tady se mi něco zdálo, že tady je. No, se mi fakt jenom zdál. Ten zdál, že jsem tady viděl, jak to je proustá listí od toho. Tak, takže jdeme dolů a... 36 minut natočí, no, takže já si myslím, že to pomaličku ukončí. Na první díl to plně bude stačit už. A to vždycky rovnou mohli to asi točit druhý, ne? Kde si budeme již tak hledat místa na bydlení. Tak, trojenku. Já se vrátím zpátky, dáme nekoukám další věž vpravo. Věží bude dost, toho se nebojím. Máme někde, jo, tam jak to plně svítí, tak tam máme tu pec. No, a tohle byla celkem vysoká. Zvědavé, jak třeba řeka vypadá, to tady v tom modu, tom RTGčku. To by mohla být trošku delší, ne? Než v klasickém Minecraftu. Ale výborně, akorát se to dopeklo, protože tam zaslo. A jaká jak ona se dělá vlna. Jako za 4, ano, za 4, výborně. 3. Raz, dva, 3, to bylo parádní, jsme tady našli tu vlnu. Tak jo, spíme. No ano, musíme 30 minut natočit, čiže já si udělám akorát ještě železný brnko. Pokud mě teda víte na toto železo, máme 33. Máme 33. level. Nic. A co dělám se mnou sem. Takže určitě si uděláme helmu. Určitě si uděláme chestplate, to je nejdůležitější, to je vždycky odnáší nejvíc. A výborně vystačí to jsem rád. Určitě si uděláme kaloty. A určitě si uděláme boty. A ještě máme dostatek železa. A jak jsem to rozmístil, můžete mi to někdo říct? Tak. Hop, hop. Hop, hop, výborně. A uděláme si rovnou aj truhlu. A double truhlu. A dáme si tam ty věci a teoreticky jsme tady mohli mít další provizorní základnu zatím. Tak jo. Takže hop. Jsem si uklidíme tohle, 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 tohle. Tak tohle. Jo, momentík, tak já to teda pro dnešek ukončím. Tak jo, děkuji, já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit. Práce za šonocení přečtu, příští díl tady určitě budeme pokračovat. A no, zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj.